Pokoj a dobro. Někdy mám pocit, že si lidi zvykli žít v takové nepravdě, lži, tedy nebo polopravdě, nebo jak chcete, že žijeme v takových jako hrách, nebo rolích, nebo pózách, nebo takových schovávačkách života. Zkusím popsat. Třeba my víme, když potkáme někde bezdomovce, že on se má blbě, že vlastně nic nemá. A my máme. My máme postel, my máme teplo, my máme ledničku. A on ji nemá. To je zjevný. A ta konfrontace této reality nás zneklidňuje. Protože vidíme, že to je nějak jako ten rozdíl veliký. Že to není jenom o trošku. No a teďka jako ta pravda by byla si říct, jo, ano, třeba je tam víc věcí, za který si třeba může sám, je to třeba proto, že ani ne, to není tak jednoduchý mu pomoct, nebo ne, nebo on ani by se nenechal, nebo prostě je tam tisíc ale, a jak známe, jak lidi říkají, může si za to sám a on to tak nemů, a tak dále. A ta pravda je tenhle krutej rozdíl. A my to jako ospravedlníme, schováme za to, můžou si za to sami, ať jdou dělat, já o toho nejsem, o toho je tady nějaký systém, který tohle řeší přece. A, jo, a my před tou holou pravdou, která nás konfrontuje a je nepříjemná, se za něco schováme, do něčeho schováme, že to jakoby nevidíme. Jo. Nebo dokonce žijeme v takových koridorech myšlenkových, ale někdy úplně i praktických, že určité věci na ně prostě nemyslíme. Jo? Myslíme si na to svý, máme určitě okruh a způsob uvažování a jsou věci, které neřešíme. Takže třeba, jdeme tomu, napadá mě třeba, já nevím, že užíváme nějaký moderní výdobytky a my vlastně nějak někde víme, tušíme a občas jsme tím i nepříjemně konfrontováni, že to je za cenu třeba dětské práce tamhle nějakých dětí v Číně nebo v Africe nebo kde, že vlastně jako ten náš komfort a blahobyt je vykoupený velikou nějakou nouzí někde prostě. Otrockou práci se říká a tak dále, jak dneska ty fair trady a nevím co všechno. A my to vlastně jako víme, ale jako na to nechcem úplně myslet, protože když na to soustředíme mysl, tak nám tolik nechutná ten náš komfort. A tak jako řekneme, no já to jako vím, no a co já s tím můžu udělat, nějak se s tím mentálně vypořádáme, je to šup do šuplíku zavřít do toho a žijeme dál vlastně, jo. A užíváme dál, nebo ekologie, že jo, prostě, jo. Jo, že my to jako víme, tak jako něco pro to jako teda uděláme, aby jsme uchlácholili si svědomí, ale prakticky, že bychom se chtěli fakt vzdát určitých věcí, protože víme, že to vlastně škodí celku. To zase jako úplně moc nechceme, že jo. No. Nebo vztahově, jo. Třeba žijeme v nějakých těch našich jako sociálních skupinách, jo. A jo, třeba řeknu příklad farnost, třeba máme farnost, jo. A čteme evangelium, víme, jak máme všechny milovat a přijímat a já nevím, co všechno, těch příkladů v evangeliu je dost a dost. A stejně drtivá většina farností je trošku takový VIP salonek, jo, kde jako kdyby tam přišel nějaký ten otrhanec a nebo nějaký třeba sociálně slabší, tak vlastně jako nějak se mu nedaří teda se tam chytit, být přijatý, být milovaný, najít tam svý místo, jo, že ho to tak trošku jako vytěsňuje to naše chování, ty naše způsoby, jo. Kolikrát už jsem slyšel od lidí, to je tak těžký se dostat do té farnosti, to je tak těžký tam patřit. Oni už se znají a oni už tak mezi sebou žijou. Tam to oni tě nepozvou, jako to oni se ti usmějou, pomší ti, řeknou, je dobrý den, ahoj, a tím to končí. Ale že by mě pozvali k sobě domů, nebo do toho jejich společenství, nebo něco, to moc zase už jako ne. Zase, my to víme, že máme být otevřenou náručí, že máme evangelizovat, že máme prostě přijímat do svého společenství druhý, všechny, že? Ale prakticky jsme si trošku zvykli na takový malá domů, a jak nám to vyhovuje, taky kolektivní sobectví určitý skupiny. A vlastně nám to tak trošku jako vyhovuje, protože už se známe a tak si tak mezi sebou jako kamarádíme. Ale že bychom jako v těch farnostech byli jako to otevřenou náručí pro všechny. Ano, pokusy o to jsou, někteří lidé tak mají, bohu díky za to. Ale jako celek nemám úplně pocit, že by to tak bylo. Tak na tohle jsem chtěl upozornit. Že my vlastně někdy žijeme v takovým jako polovědomým jako vytěsňování, potlačování,
odvracení tváře od něčeho. Jo. Že jako to zahledět se do té pravdy je k nesnesení, protože nás to usvědčuje. Protože nás to vyzývá ke změně. To papež František někdy říká jako taky ostřejší slova, až nediplomatický, kterýma nás to jako vyprovokovat, aby jsme to viděli, aby jsme to zahlídli, aby jsme se tomu vystavili, té konfrontaci. Že to nás pak přijme. On třeba přišel jako papež čerstvě, že jo, a jak tam začal rušit takový ty jako noblesní jejich dlouhodobě navyklý způsoby, maníry, a on řekl, cirkus skončil, nazdár, pojďte normálně, žijme jako prakticky. A strhnul tam určitý takovýhle věci. Tak se zamysleme, jestli i my ve svém životě někdy nás jako Duch Svatý, tedy pravda, nezve k nějakému zahledění se, konfrontování se, obnažení nějaký pravdy o něčem, kterou my vlastně tak jako před ní uhýbáme. My říkáme, přijď Duchu Svatý, přijď pravdo, jo, ale vlastně jako pak říkáme, ale ne takhle. Takže zkusme jako být citlivější pro tyhle momenty pravdy, který jako nás uvádí do pravdy celé, která vede k kajícnosti, ke změně života, k spravedlnosti, k rozdělení se a tak dále. Ahoj.